Přeji vám krásný sobotní večer. Doufám, že jste si den užili sluníčkem a teď si zpříjemníte VIP zprávami. Kapela Charlie Strait je už pár měsíců zpět ze Švýcarska, kde natáčela desku s jedním z nejznámějších anglických producentů. Deska je dokončena a teď už klukům z Třince nezbývá nic jiného, než ji pokřít. A teď tady máme výjimečně něco bulvárního. Petr Jákl dal Martinu Dejdarovi pár facek. Nezůstalo ale jen u nich. Poprala se i Kristýna Lajchtová. No a facky se nevyhnuly ani našim reportérkám. To všechno při natáčení nového primátského pořadu Česká třicítka. Jedna z nejočekávanějších společenských událostí letošního roku je tady. Ples v opeře začne jen za několik málo okamžiků. Ve Státní opeře, kde se ples koná, je samozřejmě i naše reportérka Tereza Jemelíková. Teresko, dobrý večer. Otázky se nabízí. Je vše připraveno, co se bude celý večer dít a jaká je tam atmosféra právě teď? To byla z plesu v opeře naše reportérka Tereza Jemelíková. Teresko, děkujeme za informace. Zítra se tedy máte v našich VIP zprávách opět na co těšit. V těch dnešních teď budeme pokračovat dál. Činasky za chvíli vystoupí v Londýně. Cesta do Velké Británie byla pro hudebníky náročnější, než by čekali. Všechny jejich potřebné hudební nástroje se totiž do letadla nevešly. Tak se podívejte, jak to pánové vyřešili. To je pro dnešek vše. Zítra se na vás budu opět těšit. Krásný večer a naviděnou.